Bílek, žena a život. Když živůtek klesá pod tíhou pivek a faldíků, když slaví se den faldíků vzdání, když faldíky na triku i v pupiku, když zubatá má kosu novou z brusu, když tvá zubatá slečna hází z nosu kosům kosu, když nohama stíráš tu kosu na kolejích, kde stále bydlíš, když žena a život prostě berou za kliku, když tvou specialitou je banální sex, když každý tvůj sex je vlastně sex s ex, když na duši začínáš mít sněhánky a víš, že píchat předchází vždy pád. Z filozofického hlediska si budíš k ničemu a mocinky moc už tak nějak nejsi rád. Pak na čase je umít a utřít nádobí, umít a utřít nádobíčko, píčko a péčko a píčko, nechtít hned Pulitzerovu dceru, ale holčinu do pohůdky a nepohůdky, holčinu tvojí krevní skupinu a mlíko, přitělku, přítulkyni, přítulku pro fucking omfiko. No a potom, tak poprvé a potom stále znovu, když tvoje přítulka má ovu, proběhne tulení. Ty snažílek, ona snažilka, ty jako bota, ona jako teniska, prostě mega chcete mimíska. A potom jde to už hráz na hráz, zběsile jak kulový blesk. Pozitivní crash test, těhu příznaky, super těhu, mega těhu. Za 3 trimestry budete 3, plodová voda, čeho drží nad vodou, porodní show a mimi must go on. Je to syn, klásnej kluk, kluk jak buk na kluky, kluk jak buk, a za pár chvil o něco díl jeho živůtek klesá pod tíhou pivek a faldíků. Už slaví den faldíků vzdání, faldíky na triku i v pupiku, už zubatá si brousí do kosu, už jeho zubatej přítel hází z nosu kosům kosu na kolejích, kde stále bydlí, už prostě tak nějak muž a život berou za kliku. Je to 8, je to 10, 10, 9, 10, 10, 10, 10, 10, 9, a ještě nám chybí? Ne, máme, jo, tak jo, to máme. A teď přichází Slága.